Milí přátelé, zdravím vás z tyrolského Mösernu, kde jsme teď na vyhlídce Brunčkop nad městečkem Sefatre. Vidíte dole v údolí. A zdravím vás z týdenního prázdninového pobytu se seminářem. A chci vás pozvat na adventní prodloužený víkend, kde se pojedeme opět a nebo zase příští rok přelom června a července. Je tady nádherně, podívejte se, jak je tady krásně. A já vám to tady teďka hezky ukážu. Podívejte se na ten sefel tady dole. A tady teďka v dálce uvidíte dominantu horu Hohe Munde. Takže budete vítáni a budu se těšit na setkání s vámi tady příště. Hezký den a hezké léto.